Tak, pan Odvárka je tady, tak jsme tady kompletní. Vy byste taky mohl poslat fotky, jestli máte nějaký pěkný líbací. Jo? Lékaři z psychiatrie v Dobřanech fetovali, aby je práce bavila. Ale tam je potřeba říct, že to je psychiatrická léčebna a ukázalo se, nebo vyšlo najevo, že tam byla sestra, která dvěma tamním lékařům obstarávala pervitín, aby se naučili prý tu práci lépe snášet a pak sama se přiznala, že ona ho užívá už 17 let. Američan, který stanul před soudem zadržení marihuány, si před soudcem zapálil další joint. Měl absťák, že jo, tak si dal. Stařeček chtěl netradiční adrenalinový zážitek, tak zkusil krást v Kauflandu. Jako s ohledem na to, že je to policejní auto, tak to vyšlo, jak je vidět. Kde pak zraněná sova byla pouze příliš tlustá a nemohla vzlétnout. No tak oni se přežírají, pak nemůžou lítat. A mladíci se bavili převracením popelnic, jeden z nich se prozradil svítícím kloboukem. No on tam byl ve svítícím klobouku a divil se, že ho našli. Tohle je důležitá věc pro vegany. Náplast má pomoci veganům překonat chuť na maso, jde z ní vůně slaniny. Tak to je taky dobrý. A tohle princ Charles, známý ekolog, letěl na 200 km vzdálenou přednášku o emisích helikoptérou. To už je dneska skoro zločin, jak víme. Tak, to by bylo všechno. A nyní...